poklad. Jo. Jo. Ale abyste ho našli, musíte pro to něco udělat. Bude všichni dohromady poradem. Takže nejdřív si vyluštíte, kde ho budete hledat. David, Takže se neodvykejte. To nevadí, takže prosím. Jaká kravína? Chcete k tomu klučit tušku? Jo. A ty máš písmenka? Jo, Jo, písmenka byste chtěli. Jo. To je baterka, jo? Já je mám jednu nes? To je baterka, to jsem si nevěděl. A co za písmenka? Co za to? Baterky. Co za to? Baterky do baterky. Baterky do baterky? Baterky já. Čárka, tečka, čárka. Nevědělo, no. Tečka, čárka, tečka, tečka. Ne, tečka. Tři tečky s Místo noší. tečka, čárka. Tak kam jdete? Jo, tak daleko. A kde jsou ty další? Daleko. Tam věž a Tak to zkuste a uvidíme, či se vrátíte nebo nevrátíte.